My jsme dnes opět v zázemí u papoušků a mrknem dneska trychám orlí. Sami jsem už teda netrpělivě čeká za dveřma na krmení. Tak, já to tam dám, tu místičku. Tak, no, ty jsi dlouho nepapal. Tak, trychy orlí jsou obyvateli deštní pralesu Nové Gvineji a používá se ještě jeden název, a to papoušek. Orlí. Papoušek orlí, ahoj. A to hlavně zejména kvůli jejich vzhledu. Hlavně hlava připomíná supa. A ta je v horní části lysá. Aby právě nedocházelo k umazávání vlastně od těch ovocných šťáv. Je zde i výrazný pohlavní dimorfismus. Samec je mohutnější. Je právě takhle naproti mně. A má u očí červená pírka. Toho využívají bohužel někteří přikupníci a vydávají je pak za samice, které jsou daleko vzácnější. Trychy krmíme dvakrát denně, jako ostatní papoušky. Dostávají hlavně ovoce, které je měkčí, a různé ovocné šťávy, ale hlavně jejich důležitou služkou jsou fíky a papája, které obsahují enzymy pro jejich správné zažívání. Zajímavé je také i hnízdění. Když si trychy vyhlídnou vlastně strom nebo kmen, tak pak společně do něho vyplovávají dutinu a do něho pak samička snáší dvě vajíčka. Akorát teda točím takhle právě mezi dveřmi, protože samec nemá rád kontakt až tak, jako ostatní papoušci, takže si držíme od sebe vzájemný rozestup.